Námořní objevy a mořeplavci. Část 11. Námořních objevitelů, mořeplavců a výzkumníků, především ve středověku, bylo hodně. O většině z nich se nepíše a nejsou tudíž všeobecně známí. Nemá proto smysl, abych se zmiňoval o všech mořeplavcích a výzkumnících uvedených v podrobných seznamech zabývám a budu se i nadále zabývat pouze těmi nejznámějšími. V minulé části jsem se poprvé v tomto cyklu zmínil o čínských mořeplavcích. K jejich největším patří admirál Cheng Che. A tak se na něho podíváme společně poněkud podrobněji. Čínský mořeplavec, cestovatel, admirál, ale také diplomat, se pravděpodobně narodil roku 1371 a zemřel do roku 1433, anebo dokonce 1435, protože přesná data známá nejsou, neměl ani ženu, ani potomky. Byl totiž od raného dětství Eunuch. Aby se mohl ucházet o císařské služby, měl největší šanci právě jako Eunuch a z tohoto důvodu její rodiče nechali v raném mládí vykastrovat. A na dvoře císaře Jung Leho z dynastie Ming se Cheng Che vypracoval mezi nejpřednější eunuchy v čínské říši. V letech 1405 až 1433 vedl z pověření tohoto třísaře, ale i následujícího, tím byl císař Sun Te, sedm rozsáhlých diplomaticko-obchodních námořních expedic vypraveným k státu mihovýchodní Asie, Indie, Arabského poloostrova a východní Afriky. A jen tak na okraji. Většina eunuchů v Číně byla obtloustlá, než kvůli tlustá. A právě admirál a diplomat eunuch Cheng Che patřil k nejtlustším. Dokonce jeho socha v Malakce v Malajzii jej znázorňuje dodnes sice ve zbroji, ale pořádně tlustého. Čínské soukromé obchodní lodě se pohybovaly mezi Jižní Čínou a Jihovýchodní Ázií velmi dlouho před tímto admirálem. Prokazatelně od počátku vlády dynastie Sung, která započela v roce 960 a o tom existují totiž obchodní zápisy. Z mého cyklu o Číně lze jej najít v archívu. Ten cyklus o Číně, tak je to cyklus nejstarší říše světa, oddělení Čína, tak víme, že v čínské říši pak nastalo období vlády mongolských dynastií. A právě za vlády dynastie Yuan, která v Číně vládla v letech 1271 až 1368, zachovanými dokumenty prokazatelně probíhaly i vojensko-diplomatické námořní expedice po celé jihová, jihovýchodní Asii a dokonce až na Ceylon. I tehdy v obou případech, tedy jak při obchodních plavbách, tak i při vojenských expanzích, se jednalo o plavby celých flotil. Ovšem, rozměry Čeng-Čeova loďstva, ale i význam, který mu přiznával císař, byly naprosto bezprecedentní. Podívejme se nyní nejen na jeho loďstvo, ale trochu i na historii vzniku čínského loďstva. Podle tehdejších a dodnes zachovaných záznamů, činilo Čengčov loďstvo i více než 250 lodí. Umíte si představit, jak muselo na okolní státy toto ohromné loďstvo působit? Pokud máme věřit tehdejším čínským zápisům, tak největší plavidla císařské flotily, takzvané lodě pokladů, tak je totiž nazývali, již tehdejší historici vzletně pojmenovávali ty největší lodě flotily, tak tyto lodě velikosti vysoce převyšovaly dřevěné plachetní lodě v Evropě v době rozkvetu stavby dřevěných plachetnic v 18. a začátkem 19. století. Velikost těchto lodí pokladů byla srovnatelná s největšími plachetnicemi, které kdy byly vůbec postaveny. Ovšem je nutno podotknout, že se dosud nepodařilo najít žádnou z těchto obřích lodí či její zbytky. Asi proto, že jich mnoho také skončilo na mořském dně při velikých bouřích. A tak nám nezbývá věřit tomu, co napsali tehdejší letopisci. V admirálově flotile údajně bylo těchto obřích lodí 62 nebo 63. Z se ty údaje liší. V několika tehdejších textech je uvedeno, že oni obří lodě pokladů, opatřené mnoha plachtami na několika stožárech, Měřili i více než 100 metrů, a to už byly pořádné kolosy. Ostatní, takzvané pasažerské lodě, samozřejmě se v nich nevozili cestující, ale vojáci, armáda, tak ty byly dlouhé většinou kolem 62 metrů a široké byly podle délky od 31 metrů, to u těch obřích, až po 7,7 metrů u menších, za to rychlejších plavidel. A když, když už hovořím o lodích, ani tyto námořní lodě pokladů nebyly největší. Existují dokumenty, že říční lodě byly ještě větší a za dynastie Sung se k zápavě císařů postavili na velkém západním jezeře v Changchou výletní a zábavné lodě dlouhé až 154 metrů. A ještě něco. Ještě před minskou dobou, mimochodem dynastie Ming znamenala pro Čínu vrchol v její existenci, tak ještě před touto veleúspěšnou dynastií byly postaveny ohromné kolesové lodě, využívané ve 13. století na řece Yangtze Kiang proti pirátům. Pohon zde nebyl vesly za napomáhání plachet, nebož bylo sestrojeno důmyslné dřevěné soustrojí, které roztáčela lidská síla tak, že loď dokázala plout velmi rychle za pomocí dvou ohromných koles na každé straně trupu. Evropa si musela na vynález kolesové lodě ještě počkat až do století páry. Námořní lodě, a to i ty obrovské, byly stavěny s oblým trupem a kýlem, zatímco říční lodě měly plochá dna. Pro přepravu zboží na džunkách po řekách se stavěly většinou lodě střední velikosti. V roce 1973 byl nalezen vrak džunky nedaleko města Čiančou, která se prokazatelně potopila v roce 1272. Tato džunka byla 34 metrů dlouhá a 9,8 metrů široká a měla výtlak 494 tun. A to prosím bylo menší pravidlo určené k říční plavbě. A teď si srovnejte tuto velikost a výtlak obchodní říční džunky s loděmi, kterými vyplů na svou objemnou plavbu Kolumbus. A uvidíte ten rozdíl. A námořní lodě, se kterými se plavil admirán Cheng Che, měly mít výtlak i přes 1200 tun. Tak to bylo jenom malé odbočení od výprav admirála Cheng Cheho a nyní se tedy k němu vrátím. Eunuch a vysoký správní úředník Cheng Che se císaři osvědčil jako vynikající a hlavně loajální úředník na nejvyšších místech a dokonce byl vůdčí osobností při potlačování jakési rebélie. Takže když císař potřeboval vhodného člověka, který by dokázal zlikvidovat čínské piráty, obrátil se právě na něho. Na jaře roku 1404 jmenovaný admirál čínského loďstva začal s výstavnou s výstavbou ohromné flotily. V průběhu masivní výstavby, vždyť na stavbě lodí, a to i těch ohromných, pracovali neustále deseti tisíce dělníků, se Cheng che vydal do Japonska, aby tam s představiteli ašigatského šogunátu domluvil společný boj proti pirátům, kteří ohrožovali nejen Čínu, ale i Japonsko a především obchod. Admirál pak skutečně piráty spolu s Japonci deklasoval a téměř vyhubil a neznal slitování. To ale nebylo pro náš cyklus to nejdůležitější. Tím mnohem zajímavějším faktem je, že Cheng Che velel v letech 1405 až 1433 sedmi velkým námořním výpravám. První plavba začala na podzim roku 1405 a podle historiku se jí zúčastnilo až 317 plavidel, Pravda, ti střízlivější tvrdí, že jich bylo jen 255. A součástí této flotily bylo i 62 ohromných lodí, které již známe pod pojmem lodě pokladů, tedy ty delší než 100 metrů. Ohromná flotila vyplula z Nankingu, tehdy z hlavního města dynastie Ming. Plavba pokračovala podél čínského pobřeží do blízkosti města Fou, Fuchou, kde námořníci opravili lodě a čekali na vhodný vítr. První zámořskou navštívenou zemí byla Čampa. Ležící toto království leželo na území dnešního Větnamu. V této době totiž probíhala válka mezi dynastií Ming a severními oblastmi Větnamu, přičemž Čampa, což bylo menší hinduistické království ve středním a jižním dnešním Větnamu, byla spojencem Číny. Jenom pro zajímavost. Hlavní město Čampy, stejně jako nedaleký přístav, byly v této válce nakonec vietnamci totálně zničeny a na místě tehdejšího přístavu se dnes rozkládá město Quy Hon. Poté to zamířilo na Jávu a nastívilo sultanát Palembang na jihovýchodě Sumatry. A zase trocha politiky. Již za, první, za prvního císaře dynastie Ming, to byl Hun Vua, se diplomacie Číny spojila s, Palema, s Palembangem a podporovala jej proti jemu nadřízené ohromné říši Manjapahit. Z touto říši se Číňani vůbec neměli rádi. A právě ohromné rodstvo v Palembangu mělo ukázat říši Mandžapahit sílu Číny i její přátelské vztahy s Palembangem. To, aby si rozmysleli, zdali Manjapahit a jeho vojsko na toto království zautočí. Popravdě řečeno, podle tehdejších zápisů, to ohromné loďstvo a právě hlavně ty, především ty veliké lodi pokladů na říši Manjapahit velmi zapůsobily. Poté loďstvo zamířilo z Indonésie do jižní Indie. Sice se admirál zastavil a navštívil několik malých sultanátů a Malaku, pak překolo Bengálský záliv a připlulo na Ceylon. Tady se však Čengče che a diplomati na polubách jeho lodí setkali s velmi chladným až odmítavým postojem a arogancí. A proto se tam dlouho nezdržovali, lodě rychle vypluli a zaměřili k hlavnímu cíli výpravy, což byl jeho indický městský stát Kalikat. Vládce města velmi podporoval obchod a jelikož vlastnil několik námořních lodí, byl to především námořní obchod, a proto se zde Číňané setkali s vřelým přijetím. Mimochodem, bylo to právě v Kalikatu, kdy se, se Číňané poprvé dozvěděli o existenci Mojžíše, přičemž jej ale považovali za jakési hinduistické božstvo. Tady v Kalikatu bylo prodáno všechno přivezené čínské zboží a nakoupeno to, co Čína potřebovala. Lodě byly naplněny až po okraji. A tak se loďstvo v dubnu roku 1407 vydalo na zpáteční cestu. Cestou se ale loďstvo k admirála Cheng Chena svedlo velkou námořní bitvu. Bylo to tak, že jistý velmož jmenoval se Shotin Ching obvinil Cheng, Chena Cui, i což byl vládce největšího přístavu v Palembangu, ze spiknutí proti dynastii Ming. Asi na tomto obvinění něco bylo. Protože vládce přístavu Xu Ching již měl připraveny válečné lodě k boji, takže admirál Cheng Che musel svést tvrdou bitvu. Vyhrál ji, zrádce zajal a odvezl do Nankingu. Xu Qingqing pak nastoupil na místo toho zrádce. Při plavbě jeho čínským mořem pak zasáhl rodstvo silný tajfun. Když se námořníci zoufale modlili o záchranu k ochránkyní námořníků bohyni Macu, objevilo se náhle na stořárech lodí podivné čarovné myhotající se zelené světlo. Nači se moře uklidnilo, tajfun se přesunul jinam. Pravděpodobně se jednalo o tzv. Eliášův oheň, což je meteorologický jev, kdy se statická elektřina objevuje na vyvýšených místech, a jedná se o namodralý nebo nafialovělý výboj se slyžitelným praskotem nebo sršícími jiskrami. Je zcela neškodný. Sám admirál Cheng četo považoval za zázrak. Neboť jakmile tajfun začne, začne řádit kolem nějaké lodi, bývá to její konec, alespoň v jeho době. Pak již proběhla plavba bez potíží. Záznamy o této plavbě hovoří, že lodě přivezly mnoho zboží, ale i o tom, že zajatý zbouřenec Chen Cui byl v Nankingu 2. října 1407 strašlivým způsobem popraven, ale také, že se platilo i papírovými penězi dynastie Ming. A ještě jedna velice významná událost provázela tuto plavbu. Admirál Cheng Che sebou přivezl velké množství obchodníků, ale také diplomatů ze států, které navštívil. A ještě jednu událost tehdejší letopisci zaznamenali. A to tu, že brzy po návratu z plavby byl Cheng Che pověřen císařem, aby vedl opravy chrámu bohyně Matsu na jejím domovském ostroje Mei Chou. Jenomže brzy po návratu všech císař opět přikázal znovu vyplout. Tentokrát s úkolem dopravit obchodníky a vyslance zpátky do jejich domovských zemí. A nyní jsme dospěli k rozporu. Zatímco jedni letopisci psali, že i při této výpravě vedl Cheng če. Che. jiní uváděli, že zůstal v Číně, aby dokončil vedení oprav chrámu a výpravu vedli společně další dva eunuchové, a to Wang Qing Hong a Chou Sien, nebo Chou Sien, lodě vypluli koncem roku 1407. A opět jsou další rozpory, a to v počtu jejich lodí. Zatímco jedni badatelé tvrdí, že lodí bylo pouze 68, protože vláda nepovažovala za vhodné posílat svýslanci tak velký vojenský doprovod. Nicméně ve spisu s názvem Pravdivé záznamy éry Junkle napsal letopisec Chai Tsung tak existuje k tomuto říjnu 1407 jeho zápis o přestavbě 279 lodí na oceánské koráby. Takže badatel Dreyer logicky předpokládá, že se jednalo o přípravu loďstva přibližně ve stejné sestavě jako při první plavbě. Druhá plavba se držela stejné trasy jako ta první a měla spíše politický a obchodní charakter. Číňané se totiž zase v do sporů a válečné lodě v tom se významnou roli. Zatímco se čínské loďstvo pohybovalo v mořích jihovýchodní a jižní Asie, do Číny mezi tím dorazil brunejský sultán Abdul Majid Hassan. Byl to první ze všech vládců jihovýchodní Asie, který přicestoval na oficiální státní návštěvu do Číny. Důvodem bylo osobní poděkování císaři v Nankingu za to, že před třemi lety císař oficiálně uznal nezávislost Bruneje na říši Manjapahitu. Jenomže během této návštěvy sultán něčím onemocněl a zemřel byl pak s královskými podstami pohřben poblíž Nankingu a na jeho počest byla vztyšena stéla na kamenné želvě, jak to odpovídalo jeho postavení. Prameny o této situaci hovoří právě v souvislosti s druhou plavbou čínského loďstva po mořích kolem Ázie, protože po pohřbu sultána se loďstvo opět vrátilo do Číny. Třetí velkou plavbu opět zahánil, zahájil sám admirál Cheng Che roku 1409. A to potvrzují i veškeré záznamy o této plavbě. A stejně jako předešlých výprav, se i této výpravy zúčastnilo obrovské loďstvo, kolem 250 lodí. Mezi vojáky byl i jeden, který se jmenoval Fay Sin, který později napsal o těchto výpravách poměrně podrobnou knihu. Plavba měla opět obchodně politické důvody a pluli po stejné trase. Na Ceylonu vztyčili Číňané stélu k poctě Buddhy, Aláha a jednoho hinduisti z hinduistických božstev, čímž demonstrovali svou úctu k místním zvykům a náboženstvím. Tento obelisk se dodnes zachoval. Byl nalezen v roku 1911 u města Gale a nyní je umístěn ve státním muzeu v Kolombu, což je v současnosti největší město Sri Janky. Ovšem ne všichni cejoloňané byli k Číňanům V té době se na ostrově svářilo několik skupin, přičemž synhálci naprosto odmítali cizince. Jeden z místních vůdců, Alakešvara, odmítl čínské pozádavky na placení tributu, zakázal vztyčení obdobné stély. A vystoupil proti číňanům vojensky. Dokonce je přinutil po krátkém boji k ústupu na své lodě ty čínské vojáky, kteří se vylodili z těch lodí. Lodstvo pak zvedlo kotvy a pokračovalo v plavbě až do města Kalikatu. A všude, kde se zastavilo, vyžadovalo zaplacení tributu. Na zpátřeční cestě se Čengče che rozhodl potrestat Sinhálce. Následující ujálosti jsou nejasné a dodnes sporné. Lze věřit čínským pramenům, tak Alakešvara požadoval od Číňanů, aby mu vrátili vybrané daně, tedy tribut, a byl samozřejmě odmítnut a tak reagoval vysláním trestné expedice o síle asi 50 tisíc vojáků, kteří admirála Chea, kterého doprovázeli jen 2 tisíce vojáků, odřízli naprosto od ústupové cesty k pobřeží, kde bylo zakotveno spousta jeho lodí s dalšími tisíci vojáků. Čengče poznal, že se ke svým lodím neprobije. a tak udělal naprosto neočekávaný tah. Otočil se a zautočil se svými vojáky na hlavní město sultanátu, dobil jej a tam v tu dobu se nacházejícího Ala Kešvaru zajal. Následný návrat k pobřeží a lodím už proběhl bez problému. Vojáci nechtěli Číňany napadnout, protože tím pohrozili, že jejich vůdce okamžitě po napadení strašlivým způsobem zabijí. Ten strašlivý způsob toho zabití spočíval v tom, že mu, že jim vyhrožovali, že toho Ale, Alekašvaru nebo Alakešvaru saživa stáhnou z kůže. Toho Alakešvaru pak Čengče odvezl do tehdejšího hlavního města Číny Nankingu, kde jej předal císaři. Jenomže císař Jungle, aby zachoval mír, klid a podanství synhálců, Alakešvaru ominostnil s tím, že tvrdil, že jednal pouze z nevědomosti a ne ze zlého úmyslu. Žádné další čínské prameny neuvádějí, a kvůli jejich nepochopení mocenské struktury ostrova Ceylonu není ani zřejmé, koho to vlastně Cheng Che přivezl do rankingu. Neboť Cejlonské prameny uvádějí, že nepřivezl Alakešvaru, ale vládnoucího sunda sultána Vidžaja Bahu VI. A některé Cejlonské prameny uvádějí, že zajal a dokonce přivezl do toho Nankingu oba. Jenomže o tom sultánovi Vidžaja Bahu VI. čínské prameny mlčí. Podívejme se nyní na synhálské prameny z té doby. Ty tvrdí, že Cheng -če měl v úmyslu svrhnout vládce celého ostrova Vidžaja Bahu VI. a prohlásit sám sebe za samostatného vládce v městě Kote. A opět synhálské, synhálské prameny tvrdí, že Alakešvara chtěl také svrhnout legitimního vládce Vidžaja Bahu VI. a proto se spojil s Číňany, spolu s nimi sultána zajal a společně ho odvezli do Číny. Po návratu na Ceylon, poté co je čínský císař omilostnil, nechal Alakešvara sultána tajně zabít a sám se prohlásil panovníkem, jenomže toto uvádějí synhalské prameny ale čínské prameny o tomto nic neuvádějí. Nicméně se všechny prameny, tedy cejlonské, synhálské i čínské, shodují, že svatou relikví opatrovanou eh, na ostrově Budhův pravý zub číňané ukradli a odvezli do své vlasti. A opět jsme u rozporu. Všichni prameny říkají, že ten zub číňané odvezli. Ale čínské prameny naprosto mlčí o tom, jak a proč se to stalo. Jenom uvedli, že ho odvezli. Sinhálské se domnívali, že si Číňané chtěli relikví přisvojit, což by ale nebylo v souvladu s úctou, kterou jinak Číňané projevovali místním vírám. Současní historikové se proto domnívají, že sultán nebo král Vidžaja Bahu VI. dobrovolně postoupil Číňanům relikvii, aby tak demonstroval čínskému císaři svůj statut suverénního vládce, a nebo že chtěl zabránit upadnutí relikvie do rukou zbouřence a Kešvary. Ale ať už je to jak chce. Faktem je, a to uvádějí všechny historické prameny v souladu, že když se vrátil Vidžaja Bahu VI. zpátky na Ceylon, přivezl Budhu v zub sebou. Ale zpátky k loctu. To se vrátilo do Nankingu v červnu roku 1411 a opět byly ohromné lodě pokladů zcela naplněny zbožím. Hned na to a zásluhou peněz získaných touto plavbou v roce 1412 začala stavba porcelánové pagody, vysoké téměř 80 metrů. Abychom tomu rozuměli, ona porcelánová pagoda byl ohromný buddhistický chrám v Nankingu, který během roku vystavilo více než 100 000 lidí například příkaz císaře Jung Kle. Kolem chrámu byly postaveny obrovské parky, osázené rostlinami a opacené živočichy dovezenými Čengčeovým loďstvem. Tato pagoda, chrám, a nebylo to samozřejmě z porcelánu, ale z kamene, pak stál. Čtyři století, dokud nebyl zničen roku 1856 během povstání tchaj Pchingu. jenom pro připomenutí, protože jsem o tomto povstání podrobně hovořil v cyklu nejstarší říše světa v částech věnovaných právě Číně. Tak toto povstání bylo povstáním velmi utiskovaných rolníků proti vládcům Manžuské říši Ching, již byla z Čína součástí. A rolníci považovali porcelánovou pagodu za symbol moci právě manžů a taky právě proto zbořili. Po této třetí výpravě čínský císař Junkle usoudil, že do těchto míst již nemusí vysílat mohutné loďstvo s vojáky, neboť již tyto země byly dostatečně pacifikované a připoutané k čínské říši. Proto přikázal loďstvu vypravit se do Perského zálivu k břehům Arábie a východní Afriky. Tato místa byla sice činěnům známá, ale dosud systematicky neprobádaná. Podle mínění současných badatelů se tím projevilo ale císařovo vedikářství. Příkaz k vyplutí byl vydán v prosinci roku 1412. Lodstvo Čengčea zřejmě ale vyplulo z Nankingu až na podzim roku 1413. A jako při všech velkých předešlých plavbách, se celé lodstvo nejdříve zastavilo ve Futienu, kde doplnilo zásoby a čínské břehy opustilo až více než rok po vydání rozkazu, a to v prosinci roku 1413. Ale podle některých tehdejších pramenů lodě vypluli dokonce později, až v lednu roku následujícího. Podle již zmiňované knihy, popisující všechny výpravy čínského loďstva za panování císaře Junkle, Lodstvo tvořilo 63 korábů, na nichž bylo 28 560 lidí na palubách. Jelikož tato cesta končila až v arabských zemích, vzal admirál Cheng Che sebou skupinu čínských muslimů, znalých jazyků a kultury Blízkého východu. Nejznámějším z nich byl hlavní tlumočník expedice a velký znalec alapštiny Machuan, který později napsal knihu – a bylo to nejvzor, nejzevrubnější dílo z pramenů popisujících plavby admirála Cheng Chea, včetně této čtvrté pravby admirála. Celé loďstvo postupovalo tradiční cestou do Indie a nakonec se zastavilo na Maledivách. Zde se část loďstva oddělila a pod velením dalšího eunucha, Yang Mina, se vypravila do Bengálska. Cheng Che se poté vypravil do Hormuzu, ostrovního městského státu, který Číňany užívil svým bohatstvím. Tady se admirál setkal s vyslanci afrických států a přesvědčil je, aby se nalodili na jeho koráby a osobně předali uctivé dopisy císaři Junklemu. Jednání s africkými vyslanci se protahovalo, takže se zatím vrátila část loďstva pod velením eunucha Yangmina do Číny a s ním přicestoval i sundál sultán Bengálska Saifirin Hamza Šach. Ten pro císaře přivezl exotický dar žirafu, kterou Bengálci pravděpodobně získali z východního Malindy, což je dnešní přístavní město v Keni. Bylo to velice, byl to velice příhodný dar, aniž by to sultán dušil, protože Číňané považovali žirafu za legendárního čínského tvora, říkali mu Čchy Lin, který se objevuje pouze ve šťastných a mírových dobách. Proto vážnost sultána u císařského dvora byla nezvykle vysoká. Ale žirafa nebyla jediným živým tvorem, které Yang Min přivezl. Například nebeské koně, tak říkali číňané zebrám, anebo nebeské jeleny, to byly zase antilopy. Mezitím Chengchou letstvo dospělo na Sumatru, kde navštívili sultanát Samudera Pasai. A zřejmě až při zpáteční cestě do Číny se Čengče che a jeho vojáci vmísili do boje mezi sultánem Zain al abidinem a jeho soupeřem Sekanderem. Jelikož Číňané uznávali sultána a nikoli jeho soupeře, byť byl velice mocný, přivezli dary sultánovi a nikoli jeho soupeři, který posléze čínské loďstvo vojensky napadl. Čenče však jeho vojsko naprosto rozbil. Samotného sekandra zajal a odvezl do Číny, kde byl popraven. Vlodstvo Čenče se vrátilo v roce 1415. Přivezlo také žirafu. A minister, a to o sobě nevěděli, ta první, co tam přišla. A minister rituálů žádal císaře o druhé velké oslavičky Lina, ale císař to odmítl. Tato čtvrtá plavba obou eunuchů byla hodnocena velmi příznivě, hlavně proto, že přivezli velmi mnoho vzácného zboží. Příkaz k nové expedici Špáté vydal císař Jingle 28. prosince 1416. Admirál Che měl za prvé za úkol dopravit výslance do svých zemí a potom plout dál k africkému pobřeží s úkolem navázat obchodní vztahy s tamnějšími státy. Měl ale také přivést státní pečeť panovníkovi Kočinu, aby tak podpořil rovnováhu sil mezi Kočinem a Kalikatem, což bylo konkurenční obchodní centrum Malabárského pobřeží. Jinak státní pečeť symbolizovala čínské uznání a podporu panovníkovi, který ji obdržel, což znamenalo formu spojenectví, tedy i vojenského spojenectví. Celé loďstvo se zdrželo v Čiančou, kde naložilo ohromný náklad porcelánu, velice žádaným v cizině, a teprve na podzim roku 1417 vyplulo na otevřené moře. Zastávky byly naplánovány stejné, jako vždy, ale navíc loďstvo doplulo až k Adenu. Jehož moc se rozprostílala na celém jihu arabského polostrova až k Mekce adenský sultán Al-Malik An-Nasir Salah Ad-Din Ahmad, jak znělo celé jeho jméno, a pocházel z dynastie Rasulovců, přijal Číňany velmi pohostině, snad s nadějí, že se s ním Čína spojí v boji proti mamlůckému Egyptu, se kterým vedl boje o promuslimy svatá města Meku a Medínu. Z Adenu pak loďstvo vyrazilo na jih a poprvé dorazilo k africkému kontinentu domluvili se a nalodili vyslance Mogadiša, Baravy a Malindy, kteří měli přislíbenou audienci u císaře. Učenci na palubách čínských lodí pak zjistili a také psali, že obyvatelstvo východu Afrického pobřeží bylo smíšené, pocházející z dřívějších sňatků mezi příchozími obchodníky, především Afričany, Araby, Peršany a Indy, kteří se mísili s místním obyvatelstvem. Všichni pak mluvili svahelsky. Toto pobřeží však trpělo častými nájezdy nejen cizích států, ale taky velmi silných pirátů. Takže Číněny přijal obyvatelstvo dost nepřátelsky, což Fej Sin ve své knize označil tak, že místní obyvatelé byli rebelové. Vše vyústilo ve městě nazvaném Číněny Lasa, jak se jmenovalo ve svahelštině, známo není. Jen to, že město leželo podle názoru historiku buď někde v dnešním Somálsku nebo v jižním Jemenu. O tom, co se zde stalo, jsou informace zase nejasné. Podle ro románu Luo Mao Tenga nakázal Cheng Che ostřelovat město děli, ale i kaptapulty se zapá zapálenými soudky, soudky eh, vo vosku a nebo mízy, smůly, umístěnými na oblehacích věžích, dokud se město nevzdalo. Nicméně tato informace u mnoha odborníků nezbuzuje důvěru, protože, a to za prvé, spisovatel Mao Teng využíval ve své práci zápisky jednoho důstojníka, uh, Cheng Chea, ten důstojník se jmenoval Kung Cheng, což by mohlo znamenat, že se nadržuje Cheng Chiovi, A za druhé se odborníci domnívají, že jelikož město leželo v poušti, tak nebylo kde vzít dřevo na stavbu vysokých obléhacích věží. Faktem, ale to nepopiratelným a podloženým nejen zápisy druhé strany, ale i dalších afrických států je, že město Lasa padlo a podrobilo se ve všem Číňanům. Pravděpodobně se jednalo jenom o ostřelování lodními děly. Výprava byla opět obchodně velmi úspěšná. Čengče che prodal veškerý porcelán za mnoho zlata a navíc přivezl vzácné dřevo a zvířata, mimo jiné i další žirafu. A jsem u šesté plavby Ounucha, admirála a mořeplavce Čengče. Historické údaje o plavbě loďstva tohoto admirála jsou velmi skrovné a navíc umožňují různé výklady. A to třeba hned, co se týče načasování plavby. Na jedné straně kniha Pravdivé záznamy éry Jung-li-le uvádějí k datu 3. března 1421, že velvyslanci cizích zemí byli obdarováni císařem, mimo jiné také papírovými penězi, za které si mohli koupit jakékoliv čínské zboží, a Cheng Che dostal zároveň příkaz i se svými kolegy odvést je v pořádku zpátky do jejich zemí. Na druhé straně tytej záznamy se ke dní 14. května Zmiňují o zastavení plaveb lodí pokladů a také o zastavení obchodní výměny s národy za severní a západní hranici Číny. Nejasnost historických pramenů se tudíž promítá i do rozporných mínění historiků o době, kdy vlastně začala tato šestá plavba admirála Chia. Na jedné straně lze předpokládat, že příkaz císaře o přerušení námořních expedic, Nepřerušil již dříve naplánovanou plavbu, protože dle pramenu 14. května již bylo loďstvo na moři, což by znamenalo, že expedice splnila zadaný úkol a vrátila se do Číny 3. září roku 1422. O čemž existují také nezvratné záznamy. A nyní jsme u dalšího rozporu týkající se této plavby. Jsou to tři názory historiků a každý je jiný. Podle některých se loďstvo rozdělilo podle jiných nikoliv. A jsou dokonce tvrzení, že se loďstvo rozdělilo na tři části, z nichž jedna část, vedená eunuchem Choumanem, doplula do Afriky, do přístavů v Adenu a pravděpodobně i do dalších afrických přístavů, zatímco část loďstva, vedená Cheng -Chem, se vrátila do Pekingu již v listopadu roku 1421, aby se mohl, co by velmi významná osobnost císařského dvora, zúčastnit oslav při zahájení provozu pekingského zakázaného města. A jsem u dalšího historického rozporu. Zatímco jedni historikové tvrdí, že Čengče che se vydal v roce 1424 na, sedmou, na svou sedmou plavbu, jiní tvrdí, že to byla mylná informace v tehdejších pramenech, neboť se cíle této údajně sedmé cesty plně shodovaly s cestou třetí a navíc, když platil císařský výnos o přerušení zámořských plaveb. Na druhé straně někteří historikové jako sedmou plavbu pokládají cestu admirála na Sumatru, která ovšem byla pouze obchodní a rutiny nikoliv objevná. Čínský historik Hok Lam Chan ovšem tvrdí, že se sice Cheng Che připravoval na cestu, ale po smrti císaře Ying, Jung Leho byl touto cestou pověřen jiný vyslanec. A nyní se podrobněji podívám, takže ta sedmá cesta je nejasná. A nyní se podívám na příčiny pozastavení zámořských plaveb císařským výnosem ze 14. .5. roku 1421. Ono se však nejednalo jenom o zámořské plavby, ale i o zákaz nákupu koní a dalšího zboží od národů ze severní a západní hranicí za, za, severní a západní hranici Číny. Podívejme se na příčiny. Důležitým faktorem zastavení zámořských výprav už roku 1421 byly velmi vysoké náklady na vybavení loďstva, které byly tíživé vzhledem k velmi vysokým nákladům na právě probíhající válku Číny s Větnamem, ale i dlouhé a neustálé boje s nájezdnými Mongoli, stejně tak i ohromnými náklady na výstavu Pekingu a zakázaného města. To vše stálo ohromné prostředky a císař a jeho rada museli někde ušetřit. A jako nejméně škodlivým se ukázal zákaz zámořských plaveb a nákup zbytečného, tedy podle císařské rady, zboží. A navíc se císaři Jung Lemu dostalo i znamení z hůry, z nebes. Zakázané město v Pekingu bylo právě dokončené. Proběhla oslava dokončení výstavby, když 9. května 1421 vznikl ničivý požár v nově dokončeném zakázaném městě způsobený bleskem. Požár byl vnímán jako příznak císařovi ztráty mandátu nebes, ukazující císařovi na nezbytnost změny politiky a proto ji změnil. Jenomže po císař Junkle zemřel 12. srpna roku 1424 a po jeho smrti nastoupil na, stů, na trůn jeho starší syn kung Vlády se oficiálně ujal 7. září 1424 a hned týžden 7. září nahradil starší výnos o dočasném přerušení plaveb rozhodnutím o stálém zákazu zámorských plaveb. Na rozdíl od svého otce byl totiž nový císař kung rozhodně zpátečnickým v tomto případě a neprozeteným vládcem, který de facto zahájil izolaci Číny. Ten jeho výnos, který vydal hned v den své inaugurace, zněl takto. Všechny plavby lodí pokladů se zastavují. Všechny lodě kotvící v přístavu Liu Ti a Kang se musí vrátit do Nankingu, Všechno zboží nacházející se na palubě se vrátí do státních skladů, kde bude nadále uloženo. Jestli se jakákoliv zahraniční delegace bude chtít vrátit domů, bude jí poskytnut nevelký doprovod. Čínští úředníci, nalézající si nyní v zahraničí, se musí neprodleně vrátit do hlavního města. Ti, co dostali dříve příkaz k vyplutí na moře, se musí neprodleně rozejít do svých domovů. A o něco dále se v tomto výnosu píše toto. Výstavba a opravy lodí pokladů se okamžitě ukončují. Dodávky železného dřeva nechť nepřevyšují objem určený v éře Hunqvu. Výběr dodatečných daní se okamžitě ruší. Ukončují se všechny státní nákupy pro potřeby expedic do zahraničí, kromě těch, které jsou již doručeny do státních skladů a také se ruší odlevání měděných mincí, nákup pyžma, mědi a surového hedvábí. Všichni, kdo se zabývali nákupem výše uvedeného zboží, se neprodleně vrátí do hlavního města. Pod výnosem byl podepsán Hongxi 7. září 1424. Současně nový císař zastavil i další obchodní ok operace na okraji říše, totiž výměnu čaje za koně z Mongoli a státní nákupy v provinciích Ji, Nan a Tia, Čo. Popadně řečeno, tento nový a zásadní obrat čínské politice nebyl ve všem jenom špatný. Důvody, které výnosy nového císaře vedly k jejich vydání, měly i své logické vysvětlení. Byly zde jak objektivní, tak i subjektivní důvody k zákazu zámořských plaveb, a výstavbě obrovských lodí a dalších expedit. Za poslední roky vlády císaře Jung Leho se rapidně zhoršovala finanční situace státu. Minské papírové peníze rychle ztrácely hodnotu a nikdo je nechtěl. hung si těmito výnosy zároveň velmi snížil si eh, těmito výnosy zároveň velmi snížil obrovské daně čínským rovníkům které na ně uvalil jeho otec, aby měl z čeho právě financovat až megalomanské projekty, včetně zámořských plaveb stovek lodí. Dokonce uvězdil ministra financí, tedy otec, který již nechtěl financovat šestou plavbu admirála Cheng Cheho, a nový císař jej ale okamžitě propustil. A ještě jeden významný fakt provázel nástup nového císaře. Pro Čínu za dob císařů, včetně říše Ming, byl typický boj o moc mezi konfuciánsky vzdělanými úředníky a eunuchy. Hunxi, ještě jako mladý princ, se obchopil právě konfuciánskými vzdělanci a neměl rád stále pletichařící eunuchy, jimž naopak, jimž naopak dával přednost jeho otec. A zde byl i rozdíl. Zatímco eunuchové prosazovali ambiciózní zahraniční politiku, Včetně zámořských výprav, na kterých se za hodně obohatili a za druhé se dostávali do vedoucích funkcí, Konfuciánové upřednostňovali rozkvět říše založený na místním zemědělství a vyrovnaném státním rozpočtu. A navíc zde byl další fakt zabíjející rozvoj námořní dopravy. V roce 1415 byla dokončena ohromná stavba Velkého kanálu. Který spojoval zemi po řekách. Takže byly upřednostňovány říční lodě před námořními, a to včetně jejich staveb. To všechno přineslo úpadek námořnictví v Číně. Tak to byla taková malá politická vsuvka do středověké Číny. Jenomže císař Hungsi zemřel již po devíti měsících vlády. A na trůn nastoupil jeho nejstarší syn Suan Te. A ten následoval na částečně politiku svého děda, tedy císaře Jünkle, ale částečně i otce. Podporoval sice konfuciánské úředníky, přičemž se ale obklopil i těmi nejschopnějšími z úředníků, ale zároveň si k sobě pozval i nejschopnější eunuchy. Isiante se snažil zabránit zvyšování daní, proto ukončil dlouhodobou válku s Větnamem, kterou jeho otec, Hunxi, Neukončila, ale neustále prodlužoval. Čína se totiž chtěla této země naplno zmocnit, takže nový císař Sian Te uznal vůdce větnamských rebelů Léloji Loi za legitimního vládce Větnamu a dále se snažil nezaplétat se do nových válek. Zároveň ujistil, že velmi výrazně klesla, zjistil, že velmi výrazně klesla autorita říše Ming. Klesl počet vyslanců, tím pádem poklesl počet tributů, které přinášeli. Musel a chtěl prestiž říše Ming opět poznést, a to nešlo jiným způsobem než námořními výpravami do dalekých zemí. A tak 29. června 1430, brzy po smrti Sian Tiho, předního ministerského protivníka zámořských výprav, přikázal připravovat novou expedici vedenou zkušenými mořeplavci Eunuchy Cheng-Chem a Wang-Tiang-Hungem. Kvůli šestileté přestávce trvaly přípravy delší dobu. Přesné údaje o sestavě rostla se nedochovaly, ale podle tehdy rozšířených zvyklostí vyplulo na moře opět nejméně 300 lodí, tedy mnohem více než v předešlých výpravách. Základním cílem expedice bylo udržování míru mezi zámořskými zeměmi, uznávajícími svrch, svrchovanost Minkské říše. Ostatně samotné názvy lodí dostatečně svědčí o této politice. Ty lodi se například jmenovaly Dokonalá harmonie nebo Věčný klid či příjemný odpočinek. O této poslední plavbě admirála Chil se dochovaly detailní zápisy zapsal je naprosto neznámý účastník plavby, ale jeho zápisy se celé dochovaly a byly geniální. Lodstvo vyplulo z Dunkingu 19. ledna 1431 a proplouvalo za neustálého stavění mírových stél, památníků a podobných staveb až do 12. ledna 1432 jenom podél Číny. Tento den její pobřeží opustilo. Vydalo se po obvyklé trase na Sumatru, a pak mezi 2. až 12. zářím překonal nebezpečný bengálský záliv, kdy lodstvo plulo mimo dohled pevniny. A to tehdejší plavci nemoc neměli rádi. Tehdy jim ale přálo počasí, žádná bouře nepřišla. Nakonec doplula flotila 17. ledna roku 1433 do Hormuzu, kde prodala všechno, co jim na lodích zbývalo za zboží, především porcelána hedvábí, Naložila další zboží potřebné pro Čínu a 9. března 1433 se loďstvo vydalo na zpáteční cestu. A do Nankingu dorazilo 22. července téhož roku. Zápisy dále uvádějí, že se loďstvo rozdělilo a navštívilo Afriku a dorazilo až do Arabského moře. Jedna z nejzajímavějších epizod sedmé plavby byla cesta skupiny Číňanů, do svatých muslimských měst Meky a Medíny. Tato skupina pak cestovala na arabských lodích Rudým mořem, kam se čínské lodstvo nedostalo. Faktem je, že admirál Cheng Che se do svatých měst nedostal, jelikož mu to nedovolil zdravotní stav, ale toužil potom, ale druhý muž výpravy, taktéž velitel a eunuch Ma Huan, se tam podle jedněch informací dostal, ale podle jiných se tam taky nedostal. Tak si vyberte. Historikové polemizují také o tom, do jakých nejvzdálenějších míst se při všech sedmi plavbách Číňané dostali. Všichni se shodli, že to asi bude přístav Malindy v dnešní Keni. Ovšem v poznámkách, poznámkách Mao Kuna se uvádí, že nejvzdálenějším bodem dosaženým minkským lodstvem byl Chapur Er a kvůli silným bouřím nemohli lodě plout dále ovšem na mapě Mao Kuna uveden není, ale podle amerického historika čínského původu Chang Kui Shenga je Chapu Er totožný s ostrovem podobného názvu a možná jde o souostroví Kergueleny, nacházející se daleko na jihu Indického oceánu. To by ovšem znamenalo, že se čínské loďstvo dostalo až do subantarktické oblasti. Na závěr dnešní části, ale i vyprávění o Eunochovi a čínském admirálovi Čengče, che, ještě zbývá říci, že žádné historické dokumenty z období vlády dynastie Ming neobsahují žádné údaje o smrti tohoto námořníka, ale ani o jeho činnosti v době sedmé čínské výpravy. Proto historikové převzali tvrzení jeho rodiny, podle které Čenkče che zemřel během sedmé plavby na zpáteční cestě a byl pochován do moře. A později mu byl vybudován Kenotav, což je symbolický náhrobek pro významného člověka, ovšem bez toho, aby v něm byl uložen. Většinou se tak dělo, jako tomu bylo u Cheng che, že jeho tělo zkrátka nebylo k dispozici. Nicméně, existuje názor vyslovený čínským historikem Si Jihuem, podle kterého se Cheng Che úspěšně vrátil do Nankingu a sloužil na postu vojenského velitele Nankingu a velitele čínského loďstva ještě dva roky, dokud roku 1435 nezemřel. Tak, toto bylo dnešní povídání o nejslavnějším čínském admirálovi a mořeplavci Cheng Che a příště se již budu věnovat dalším významným mořeplavcům.